Představitelé kraje symbolicky zahájili nový školní rok. Osobně zavítali mezi žáky a učitele některých středních škol, kde všem popřáli hodně štěstí a studentům ty nejlepší podmínky k přípravě na budoucí povolání. Do denního studia prvního ročníku středních škol ve Zlínském kraji nastoupilo dnes, či případně nejbližších dnech nastoupí celkem 6800 studentů a studentek. Z toho 140 by jich mělo být z Ukrajiny. Ta přesná čísla samozřejmě těch žáků z Ukrajiny se dozvíme i v průběhu těchto dnů. A celkem v našem kraji studuje 25 000 studentů střední školu. Radní Zuzana Fischerová zavítala na střední školu gastronomie a obchodu ve Zlíně. Tady už tradičně zahajují školní rok originálně. Barmanskou show letos doplnili také odborné otázky o drobné ceny. Tento rok chystáme velké množství kurzů pro naše žáky. Je to barmanství, baristika, someliérství, je jednoduchá kuchyně, studená kuchyně a hlavně speciality z ryb. Máme plné kapacity, ty, které nám byly umožněny, máme naplněné úplně plné kapacity a to je pro gastronomii a další obory velmi důležitý moment, protože já to říkám každý rok, gastronomie pojede dál a my za ní vždycky bojujeme. Škola navíc poskytuje vzdělávání ve dvouletém oboru určeném pro žáky s mentálním postižením v kombinaci s dalším zdravotním postižením. Ti studenti, se kterými vlastně potom, kteří tady ukončí školu, tak jsou schopni se v těch provozech zorientovat, firmy je vlastně zaměstnají, chtějí je právě proto, že to během toho studia poznali opravdu všechno, jak to studium, tak tu praxi a hlavně ty světy, které bychom neměli oddělat. Tak se tady krásně propojují a vidíme to, že si všichni navzájem pomáhají, baví se a berou život s nadhledem. Žáci, kteří ještě neví, kterým směrem se ubírat, mohou navštívit dny otevřených dveří jednotlivých škol. Na střední škole gastronomie dokonce připravují překvapení se zvučnými jmény z oboru.